No a protože jsme před létem, dámy a pánové, tak já bych vám dneska přečet, co jsem našel na internetu, takový krátký návod na grilování, taky už proto, že grilování je víceméně výhradně mužskou záležitostí a ženy by to měly respektovat. Tady je takovej stručný návod. Pro samotné grilování žena pouze nakoupí všechny potraviny, připraví salát, očistí zeleninu, připraví dezert, maso na grilování, uloží ho na podnos společně se všemi nástroji a omáčkami a nyní přijde to podstatné. Muž dá maso na gril. Zbývá pak několik drobných operací, které může udělat žena. Dojde pro talíře příbory, současně hlídá maso, aby se nepřipálilo. Pokud taková situace, prosím vás, nastane, ohlásí to žena okamžitě muži, který situaci s přehledem vyřeší. Je pochopitelné, že po tak stresovém zatížení bude muž potřebovat případně další pivo na sklidnění. Po chvilce dochází k další klíčové operaci. Muž vyjme maso z grilu a odevzdá ho ženě. Žena už jen připraví talíře, salát, chléb, příbory, servítky, omáčky, maso naporcuje a přinese to všechno na stůl. Po jídle samozřejmě ještě uklidí ze stolu a umyje nádobí. Je vhodné nakonec muži poděkovat nejen za jeho kuchařské umění, ale i za to, že umožnil ženě volný večer bez vaření.